Otevřel jsem obchod zdarma na mý Minecraft serveru. Celý obchod má hodnotu několika tisíců korun. No a může sem přijít úplně kdokoliv. Teda téměř. Dobrý den, vážený zákazníku. Vítej v našem obchodě zadarmo. No dobrý den. Jsou tady všude itemy za 100, 200, 300 korun. No a teď si můžeš prostě itemy, který chceš vybrat a vodíš se, tak vybírej se. Děkuji. Tady bych si vybral bodyguard helmu. OK, vem si. Něco dalšího chceš ještě? Tuto tyčku bych poprosil. Vem si tyčku klidně. To je asi další 100 korun, nevím. A můžeš vybírat kolik chceš? No jasně, že si můžeš vybírat kolik chceš. Stačí ti to? Co? Můžeš jít, tak čau, to je všechno. Vzal jsi prostě věci. A sám, děkuju. Jsou tady ale nejen in-game itemy, jako třeba bedrock, barrier block anebo talismany. Je tady i tajná zavřená místnost s reálnýma věcma, jako je Trospio Moonův, Jakaryho merch nebo originální Minecraft. Dostat se do ní ale není vůbec jednoduchý. Za mnou je 100 Minecraftových hráčů, kteří se utkají o to, kdo se dostane do obchodu zadarmo. Máme tady zavřený v této kleci a dole jsou bloky, které jsou nad lávou. OK, a jedem, OK, všichni skáčou dolů na bloky. O, už to první lidi myslili. Tady všichni padají, ty vogo. OK, už je zaplý PVPčko, je. Sorry, týpku, já jsem ho malem škodil. Nevadí, OK, týpek je ztracený. Mapa je docela velká, musím říct, takže se tady rozprostřeli a nikdo se nechce zabíjet. To se ale brzo změní. Zde se vteřin zmizí červený sklo. Dáme jim šanci si to ještě vybojovat. Všichni teďka dostanou meče. OK, hráči už se tady hitují, ty vole, tolik lidí umírá, ježiši, proboha. Tímhle tempem nám tady nezůstane vůbec nikdo. Tady jsou hráči celkem dobře rozmístění, že se nehitují vůbec. Všechny portneme na jedno místo a uvidíme, kdo z nich přežije. OK, už se tady zabíje, ježiš, to je docela řežba, ty vogo. Tady Steve, ty vogo, Steve proti týpkovi, který má skin. Nazdar, šéfe, nazdar. Druhý zákazník, ty vogo. No. Tohle to je obchod zadarmo, můžeš tady vzít úplně co chceš, ale má to jednu podmínku. Povídej. Dostaneš limit, o kterým nebudeš vědět, a ten limit může být třeba 200, 300, 400 korun, a když ho překročíš, musíš všechny věci vrátit. Když do něj ale vejdeš, můžeš si je nechat. Rozumím. Okay, limit pro tohle hráče bude 600 korun. Tak jo, můžeš. Já bych byl rád za luk, protože mám rád luk. Kolik stojí takový luk? Trospěl jsem BK, stojí 179 korun, takže ten luk stojí 180 korun. Já to zkusím, vezmu si luk. Máš 180 korun, hele, tak pokračuj. Dál, vybírej si. Dobře. No, tady máš nějaký talismany. Bezrik bote. To je další 180 korun, takže to už máš 360 korun, OK. A pak zkusím jeden talisman a tím budu končit, protože se už fakt bojím. A tak spíš. OK, teďka máš něco kolem 400 korun, bude ti to stačit? A se mi to bude stačit. Fakt, jako jsi jistý, už si nic nechceš vzít. Ne, už si nic nechci vzít. OK, takže 460 korun si utratil a tvůj budget byl 600 korun, takže jsi do ní vešel. Dobře. Reálně jsi mohl vzít klidně ještě něco dalšího, ale dobře, hele, vybral jsi takhle, můžeš jít. Dobře. Tak naschledanou. Okay. No a myslím si, že obchod nabírá na ještě větší jako úspěšnosti, tyho. Vidím, že tady čeká spoustu lidí, vezmeme někoho dalšího. Jo, Steve tady vyhrál, ještě poslední dva stíle proti sobě, tak tady ten týpek je docela zabiják, ty vogo, ten tady běží na jednoho. OK, už tady skáče na týpka a what, ten Steve ho zabil, OK, proboha, neříkejte mi, že Steve se dostane až do finále, ty jo. Poslední dva hráči, Minecraft holka a Steve, ty vogo, vyhraje to Steve, má jako celkem zabijácký nick, musím říct. Hop, počkat, kdo z koho, kdo přežije, OK, tyjo, Steve umřel jako první, ježiš. Takže Livit 13 vyhrála, OK, tak jo, vezmeme jí do obchodu zadarmo. OK, Livit, vítej v obchodě zadarmo. Vyhrál si 100 hráčů event a můžeš si teďka vybrat úplně, který item chceš. Ale můžeš si vybrat jenom jeden item, tak se dobře rozmysli, který to bude. Jo, takže jeden jako ze všech těch předmětů. Spíš jakoby zbraní, že by se mi hodně hodila. Jo, hele, je tady Trospěho meč, je tady prostě bodyguard kuše. Můžeš si vybrat úplně všechno, hele. Mně se asi líbí ta bodyguard kuše. OK, tak si vem. A je tvoje, můžeš si odníst, to je všechno. Jednoduchý. Děkuji. Náš druhý zákazník, hele. Čau, Westrangu. OK, týpek nemá vůbec žádný věci. Budeme na něj hodně a dáme mu limit 800 korun. 800 korun dáme limit. Šéfe, můžeš něco vybrat? Bodyguard to split. To je 220 korun, to je 220 korun. Bodyguard jablka. No to má cenu 50 korun, myslím. Talisman HP. To je 80 korun, takže to je dohromady 350 korun. Chceš ještě něco vzít nebo už ti to stačí? Stačí. OK, šéfe, hele, vzal si šéfe za 350 korun a tvůj limit byl 800 korun. Takže reálně si můžeš všechny nechat, ale mohl si vzít klidně dvojnásobek věcí, hele. OK, čau. Tohle to je Jakaryho merch v Minecraftu. Tohle to je Ikim a tohle je miliardářský parkour, který když Ikim doskáče, získá Jakaryho merch úplně zadarmo. V tomhle tom obchodě zadarmo. Ikime, ty jsi taková známá firma tady, vítej v našem obchodě. O, děkuju. Dej si ale bacha, mám tady spoustu bodyguardů, jo? Tady máme spoustu bodyguardů. Tady je Ježíš, Strangu, co je tady? To je tajný parkour o Jakaryho merch. Počka, fakt? Jo, ale musíš ho doskákat. Když ho doskáčeš, tak ho dostaneš, ale pokud ho nedoskáčeš, budeš muset všechny tyhle ty věci vrátit. Ty jo, ale to je risk nebo zisk. Já jdu na to. Ikime, jsi tady pod dohledem bodyguardů. Tohle to je extrémní parkour, kde jsou samý drahý bloky a můžeš vyhrát Jakaryho merch, který je na konci. Ikime, můžeš skákat. Ty se nějak klepu. Musíš se ale soustředit, Ikime, abys tohle jako nepokazil. Ty úplně se klepu. A jo, dal jsem to, dobrý. Mně se nelíbí, jak se na mě takhle kouká, ale... To vůbec nevadí, Ikime, skákej, hele. OK, jo, já se snažím. OK, jako teď to docela dobře, ty vogo. A tady tohle se mi už Strangu úplně nelíbí. Hop, tak, ty tady máš dvojblokový obskok, Ikime, cítíš se na to? Dvojblokový, necítím vůbec. A nemohlo by mi třeba Ježíš nějak pomoct, o svatý, prosím.
Oh, cože? What? Děkuju. Jamzy, to se ještě vyřídíme tohle. OK, OK, dobře. Zbývá ti posledních pár skoků, hele, a můžeš získat i Jakariho merch, ty vogo. Tak ty se nejvíc klapu. O. OK, hop, OK. Okay. Dobře, okay, ty vogo, jsi celkem nervózní, musím říct. Kámo, já se klepu. Pojď, Ikime, pojď. Hop, o. Ne! Ach jo, Ikime, je mi líto. Bohužel se s Jakarimu merči nedostal, musíš vrátit všechny věci. No vlastně, nemusíš hořet v hlavě. Tenhle ten týpek si mohl vybrat úplně, co chce v tomhletom obchodě zadarmo, ale vybral si jít do téhle zakázané místnosti. Proto, aby získal originální Minecraft rozpěho Jakariho nebo Moonův merch, musíš splnit úkol, který se nachází v této čestce na půdě tohohle obchodu zadarmo. Šéfe, tohle je obchod zadarmo a můžeš si buď vzít úplně všechno, co chceš, a nebo je tady speciální čnost, ve které můžeš získat zadarmo originální Minecraft rozpěho merch, Jakariho merch, Moonův merch, ale musíš proto splnit úkol. Co si vyber? Originální Minecraft. Ale musíš splnit úkol. Uh-huh. Tak pojď za mnou, hele. Úkol se nachází na střeše. Za těmahle dveřma se schovává vlajka nějakýho státu a když uhodneš, co to je za vlajku, tak dostaneš to, co chceš. Jo. 3, 2, 1, pojď do ní. Co je to za vlajku? To vypadá jak Slovensko. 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 No. OK, tak dám ti ještě jako druhou šanci. No, tak jakoby asi něco z Afriky. To nám není úplně tak jako špatný začátek, hele. Je to velký, tím pádem to musí být velký stát, samozřejmě. Hele, hraje se tady o originální Minecraft, takže znáš nějaký stát v Africe? Saudská Arábie. Není to Saudská Arábie, hele, je mi líto, naschlánou. Tohle je Rizrik, náš Minecraft youtuber, který se chce dostat do obchodu zadarmo. Jenže jsem zapomněl zmínit, že tenhle obchod zadarmo je na anarchy serveru, kde se můžou hráči úplně všude zabíjet. Pokud se Rizrikovi povede dostat do obchodu zadarmo, může si vzít úplně co chce, a to i merch youtuberů. Pokud ho ale zabijou, nemůže si vzít vůbec nic. A k tomu ještě přijdou všechny své věci. OK, Rizriku, běž ty vogo. Jdu na to, jdu na to. Pum, ježiši, oh, what? Ty to mě hážou do zadu. Teleportaš, kde seš? What, tady oni ani nevědějí, kde seš, prostě oni tě hledají teďka všichni. Oni jsou zmatení, ty oni všichni. A co ty máš vůbec za armor, že tě vůbec nemůžou zabít? Mi tady někdo půjčil, tak... Yeah. Jo, už někdo zabil. OK, tak Rizrik je mrtvej, bohužel nedostal se do obchodu zadarmo. Furt tady máme frontu, ježiš, tak to bychom měli obsloužit další zákazníky. Tyhle 4 týpci si nabrali strašně moc věcí, reálně jde mi asi za 5000 korun. Vybrali úplně všechno, co v tom obchodu bylo, každopádně nevidějí jednu věc. Budou si muset zahrát hru Split or Steal. Rozdělej se na skupiny po dvou a budou hrát proti sobě. Dostanou červenou a zelenou vlnu, pokud oba dva týmy dají zelenou, rozdělej si všechny věci, které získali. Pokud dají oba dva červenou, nezískají nic a pokud jeden dá zelenou a druhý červenou, ten co červenou vyhrává všechno. Měli by to být 4 kamarádi, takže jsem zvědavý, jak se rozhodnou. Protože ty dvě dvojice se mezi sebou nebudou moc domlouvat. Tohle, tak já beru. Ježiši, tyjo, tady to všechno vyrabujou uši. Teď si berou úplně všechny věci prostě. What? Tyhle, beru to. 5 vteřin máte, 4, 3, 2, 1, stop. Tak jo, hoši, rozdělte se na týmy po dvou. OK, takže zubní kartáček a křičík jsou spolu a Shifty Boy a Levram jsou spolu. Tady máte teďka čestku a do tý naházíte všechny věci, které jste vylutili. Teďka si tyhle dva týmy zahrajou Split and Steal. Hoši, máte 10 sekund, rozhodněte si, co uděláte. Shifty, tohle sto, jo? Nebo tohle sto? Ukaž, co bys chtěl. Tak já jsem to už je jasný, no. Shifty Boy a Levram dali Lime Wool, takže Split. Zubní kartáček a křečík dali červenou vlnu, Steel. No je nám líto, Shifty Boy, Levrame, přicházíte o všechny své věci a zubní kartáček, křečík, vemte si to tady z těch čestek, je to vaše oši. Reálně teďka máte věci asi za, nevím, 2000 korun, ty vogo, to je strašně drahý, ach jo.